Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 58, 12, 60, 74, 69, 56, 48, 33, 49, 36, 66, 1, 47, 45, 35, 71, 26, 76, 2 a číslo 31. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 8, 5, 9, 2 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.